Já vás zdravím, já se jmenuji Martin Monský a dneska to bude takové jako trošku praktičtější, stejně jako minulé Luděk měl tu restovou aplikaci, nebo celkově restovky. To se bude strašně moc hodit, protože my takovou jednu taky vytváříme. Zároveň tady Petr Kadlec, myslím, měl přednášku na Symfony Framework, což je taky hrozně fajn. My děláme sice Zen Framework 3, ale ono je to úplně ve finále jedno, protože jenom se tam věci vnitřně jinak jmenují. Je tam Event Dispatcher a my máme Event Manager, takže je to vesměs všechno úplně to samé, všechno je to řízené eventy. Moje přednáška se jmenovala, nebo to není PHP, to je React PHP. Říkáte někomu něco? React obecně v tom PHPčku? No, PHPčku Takže nikdo tady v tom nedělal, je to novinka, což je teda hrozně fajn. Já se teda přesunu jako spíš za ten notebook, protože ono je to spíš o kódu, než o nějaké vyprávění si nějakých věcí. Čili předpokládám, že PPM nikdo nezná, jo? Je to, v tom případě je to Process Manager, což je hrozně fajn věc, protože obecně ten React funguje tak, že je to nějaký event loop. Můžete si to představit tak, že tam běží nekonečný cyklus, čili vy jakmile ho startnete, tak cokoliv, co máte v kódu zatím, tak se vlastně nikdy neprovede, což je úplně jasné, protože tam běží nějaký while, že? A ono to podléhá návrhovému vzoru Reaktor, což je vlastně návrhový vzor, který tak nějak zaobaluje resources, což jsou v PHPčku různé streamy. Těch streamů je docela velká spousta, nás bude zajímat právě to HTTPčko, takže TCP/IP, nebo TCP Terracore. A další věc je tam dispatcher, což je vlastně věc, která různě přehazuje ty requesty na jednotlivé handlery a handlery pro nás budou ty koncové aplikace. Výhodou tady tohohle je, že ta aplikace jako taková bootstrapne pouze jednou, což je trošku jiný přístup celkově k tomu PHPčku, protože my jsme zvyklí na to, že ta aplikace startne, request se provede a pak to celé chcípne. Čili vlastně ten proces se při každém requestu provádí znova a znova, což je neskutečně časově náročné a je to prostě nesmysl. Proto říkám, to není PHP, je to React PHP. Já tady připravil, normálně jsem si stáhl Zen Skeleton Application, je to úplně jedno, pro Symfony asi určitě existuje nějaké Symfony Skeleton Application nebo něco podobného. Čili to, když si normální Composer jsme si to stáhli, vznikne mi něco takového. Já teda jsem do toho přidal i to PPM, abychom mohli možná srovnat celkově tu rychlost. Zhruba 4x až 5x rychlejší jsou potom ty restové služby a celkově dá se to aplikovat i na e-shopy. Jsou tam různé výhody, zároveň jsou tam určité nevýhody, protože ono obecně ten React pracuje na strašně nízké úrovni. Jo? To už je jenom slyšet z toho, když jsem říkal, že se tam pracuje s nějakými streamy. To jste v PHPčku úplně odstínění, protože dostanete data do pouštu, do té globální proměny, kterou máme všichni rádi a tam s tím prostě nějakým způsobem pracujete. A tady v tomto případě toho Reactu obecně PPM se pracuje s bufferem, čili on ten React vám emituje, protože je to všechno eventově, takže on vám nějakým způsobem emituje ta data, které jsou bufferovaná, dejme tomu po nějakých 4096 KB. Ono se to dá nastavit, to je se zase nastavuje v PHPčku. A vy si vlastně musíte takhle ta data nejdřív nazbírat, čili podle hlavičky v content length máte prostě kolik dat přijímáte, podle toho si to z toho bufferu naberete a teprve potom se spouští apka. Vypadá to nějak tak, že když jsem teda si přidal, já ten projekt potom dám na GitHub, vypadá to tak, že já jsem přidal tady tyhle ty věci, aby to nějakým způsobem fungovalo, protože my máme i to PM trošku poupravené, protože ten projekt to zatím stojí
pár německých kluků, kteří to dělají. A je tam stará verze toho React HTTPčka. Ta 0.4 je momentálně nejnovější, ale je to trošku breaking change zase, aby to fungovalo s nimi, takže my jsme si udělali fork, aby to nějakým způsobem fungovalo a do dneška to není vedle. To je celkem jedno. Tak, tohle když se teda nainstaluje, tak se to dá spustit tak, že se udělá nějaký bootstrap a bridge. Vy si to můžete představit tak, že celá ta apka se spouští přes index, pokud to chceme s tím fungovat stejným stylem, jako se normálně s PHPčkem vždycky pracovalo. Čili je tam nějaká blbost, které můžeme smazat, ale je tam nějaký application init a run. Ale přesně tohleto vlastně je ten bootstrap. Takhle ta apka nabootuje. Jenomže v případě toho index PHP ona tohleto dělá furt dokola. Když se podíváme přes to PPM, tak tam je vlastně taky nějaký bootstrap. Dojde k nějakému inetu, něco se tam nastaví a vytvoří se application, která se vlastně ta application se vytvoří jenom jednou a zůstane. Jakýkoliv další request, který na ten server přijde, vlastně přichází jenom eventem jako on request. Jo? Ten se střelí a to se řeší potom v tom bridge, protože to PPM vlastně funguje tak, že ona udělá master proces a potom x slaveů, které vlastně je nejlepší, když reflektujete počet jader na procesoru, protože to si rádi ukážeme na Apache benchmarku za chvilku, když tam střelíme prostě nějaké DDoSko, spíš dosko jenom, tak co to vlastně udělá s procesory, když ji dáme, můžeme udělat těch slaveů třeba 16 a na tom bude krásně vidět, že to se prostě na ty slavey ani nedostane. Jo? On to rozhodí na jádra, zatíží celý server na 100% a když jich je, dejme tomu, my máme 8 jádrový, takže se to tam zaprasí, všech 8 workcrew je úplně v pohodě a na ty ostatní ty mají prostě žádné vytížení, protože tam se to prostě nedostane. Tak je potom docela dost důležité řešit v této případě load balancer, protože ono se to dá docela dost tady jako zažhavit ten server, ale ten výkon je z toho úplně neskutečný. Tady je právě to on request, což nám vlastně tady vystřelí ten event, že přišel request na worker zrovna, který je volný, protože to PPM má vlastní load balancer, protože on nějak musí switchovat mezi těmi instancemi, které běží, když jich pustíte 8. A tam v tom index PHP, kde jsme měli ten run, tak ten je až tady. Čili ta aplikačka se vlastně zavolá to run úplně pokaždé. Což vlastně všechny frameworky a i Symfony, když jsou eventově řešené, tak vždycky je tam něco on request, takže on dispatch, nebo já nevím, jak se to všude možně jmenuje, on road, nebo nějaké takové věci. To jsou věci, které vy vlastně můžete volat úplně stále dokola, jen je tam třeba myslet na jednu věc, že ty instance nebo obecně třeba servisy, které startujete, je nutné nějakým způsobem čistit, že typicky se může stát, že vám přeteče paměť jenom na takové blbosti, že v servise dáváte nějaký remerge a nemyslíte na to, že když se to bude volat několikrát, tak se vám bude mergeovat to pole a za chvilku ta apka, jako když je nastartovaná, tak není v podstatě udržitelná a nějakým způsobem to spadne. To je jediná režie, kterou je tam třeba řešit. Dost těžko se to debuguje, protože ono celkově vypisovat si call stack, jako dá se to třeba přes Xdebug, vypisovat ten call stack a nějakým způsobem si potom dělat mezi tím diffy. Jako dělá se to docela dost špatně tím, že ta apka se nedá debugovat tím stylem, že to máte jako breakpointy. To prostě nejde. Tam jede ten React loop jede nepřetržitě a tímhle tím způsobem se to prostě přes breakpointy debugovat prostě nedá. Já to teda spustím nějakým způsobem, tady si vidíme, co to dělá s tím serverem. Ono to má různé věci, které se tomu dají předávat, jestli bude lepší logovat a nějaký debug. Tak, takhle se spustí v podstatě ten server a
on už poslouchá. Já jsem si na to napsal jednoduchý tady startovací skript, který v podstatě neudělá nic jiného, než že to PPM prostě zapne podle nějakých věcí, co do toho předávám. Ono zapne co? Ono zapne ve vendoru nějakou binárku, což už je PHP soubor, který zapne celé to PPM, a tím, že já tam mám vlastně v tom komandu start, ppm start, tak když se podíváme na command start, tak on neudělá nic jiného, než vytvoří React loop, což je prostě React loop, kde ho máme. React event loop factory. A na něm se hodí jenom run, alterovi, to prostě jede dokola a dokola a dokola. Tím, že já jsem ho teďka startnul, tak se musíme připojit znovu. Test. Tady je na tom krásně vidět, co on vlastně vytvoří. Tím, že on vytváří ty workery, my jich máme nastavených, že jich má vytvořit 8, tak on vytvoří opravdu procesy, protože je to process manager, a na ty procesy se dá připojovat, čili pokud vy máte třeba v Nginxu nastavené, že se má udělat proxy a máte tu proxy nastavenou, že to můžete proxyovat přímo na socket jako cestu, tak vy vlastně můžete balancovat, přeskočit ten krok toho master procesu, který to balancuje mezi nimi, ale můžete to z toho Nginxu spát přímo na ten konkrétní socket. Což vlastně zase je pro různé cloudové služby, jak máte na Amazonu třeba Nginx Plus, ono je jako, to je lacenější, protože Nginx Plus má docela vychytaný ten load balancer, ale můžete to potom směřovat na jednotlivé ty sockety, čímž se to taky neskutečně zrychlí. A teda ukážu, co to teda dělá s tím procesorem. Když tam hodíme nějakou sadu, tady mi to asi umřelo, že jsme neviděli nic. Tady tyhle ty procesy, to jsou vlastně všechno ony, takže dobře, to pustíme ještě jednou. No, je vidět, že jsme to prostě vytížili. A za odměnu jsme dostali, že v podstatě jsme schopni udělat za 1 sekundu 62 requestů, to je docela málo, zkusíme to ještě jednou. Něco tam máme teďka momentálně špatně. Typicky jako, když jsem to zkoušel ještě před chvilkou, mělo by tam být kolem 90 těch requestů za sekundu. Což, jo, já už vím čím, my jsme si tady dali výpis toho logu, no to je docela dost náročná operace. A když to spustíme tady tímhletím stylem, tak jsme úplně někde jinde. Průměrná time per request je jako kolem 10 milisekund, což je úplně něco jiného, než když to teďka spustíme klasicky. Jo? Ono PHP celkově můžete spouštět úplně šíleným množstvím způsobů. Ale já si teďka zrovna vyberu třeba built-in server, co PHP je. Co nám to udělá teď? No, teď v podstatě simulujeme to samé, co děláme na Apache. No, vám to běží na nějakém Apache. Teprve teďka 100 requestů máme za sebou, fajn. Počkáme se na další. Tady těch 200 je možná až moc. No, a máme zhruba 11 requestů za sekundu a ten průměrný čas je tady 90 a time per request
No, jako je to úplně šílené číslo. A to vám právě sežere to PHP při startu, protože máte to prostě surové zdrojáky, se kterými je nejdřív něco potřeba udělat. A co my vlastně tady generujeme, je nějaká takováhle stránka, jo? Která prostě jenom startne ta aplikace a vyrendruje se nějaká šablona, která tam je. Tady je na tom zajímavé, přesně to, co jsem právě říkal, oni v Zendu přímo na začátku, já jsem si to musel trošku poupravit, protože na to vůbec nebyli připraveni. Oni tady měli, kde to je? Module, application, view, layout. Oni v tom layoutu neměli tady tohle, ale když dám nějaký revert, tak to tam bylo udělané nějakým takovým kouzelným způsobem. To je přesně to, co jsem říkal, že je třeba si hlídat instance, servisy, view helpery a všechny věci, které jsou prostě startnou jenom jednou. A to zvětším. Oni startnou pouze jednou a už zůstávají startle. Tady je úplně typický případ, kdy se začne vrstvit nějaký kontejner. Čili v tomto případě, my máme debug mode, dobrý asi. Kde to máme? Bylo to paní. Tak. Jestli jsem to uploadil. Mělo by se něco dít, což se neděje. To jsou ty prezentační srandy. Nicméně by se to dít mělo. Komentuješ to tady tohle? No, to se to... A vadí tomu, že? Něco tady nedělí. Tady nepomůže nic jiného, než jen stát to se občas stane. No. Dalším docela zajímavým problémem, která jestli se do Reactu někdo pustí, na který narazíte, je sešna. Nejde nativně řešit přes session start z jednoho prostého důvodu. Ono, než člověk, aby vyzkoušel veškeré funkce jako session start, session reset, session regenerate ID a podobně všechno, a ono to nějakým způsobem nakonec funguje, když se zkusí všechno, tak je možná jednodušší se podívat do implementace té sessiony. A tam je taková zajímavá sranda, že tam se s Reactem taky úplně nějak extra nepočítá. Když se hodí session start, tak tady je krásně vidět, že tady to vidět není, tady to je vidět. Jo, že on něco dělá, pokud IDčko neexistuje. A jelikož ten React funguje na tom, že vy vlastně furt máte nějaký vnitřní stav, protože ten projekt, ten proces jako takhle neumře. Čili i session start setne IDčko jednou a už se toho prostě nezbavíte, dokud to neumře. To je důvod, proč session prostě se tak jako nativně vůbec nedá použít. Takže si na to musíte napsat nějaký vlastní handler, který v podstatě, když si napíšete něco, co vám udělá write close, tak to prostě uloží a čeká jenom na další session start, který vlastně v podstatě zase funguje s nějakou cookinou, kterou mu setnete. Jo, to prostě jinak nejde. My jsme tady možná mezi tím už se dostali do stavu, kde jsme chtěli být. Už jsme se asi dostali tam, kde jsme chtěli být. Jo, a to je přesně to, co se nám tady začne dít. A už toho budeme mít za chvilku hodně. Takže na tom je krásně vidět, že prostě ta aplikace opravdu neumírá, ona tam nějakým způsobem stále žije. To jsem nechtěl.
Ale potom i na té rychlosti toho vygenerování je vidět, že prostě to opravdu celkem sviští. 89 je strašně moc. No nevím, já jsem doma měl 35, ale to je jedna. Jo, to je zase ta konzole, no. To si hodně. Takže, to je tohle místo. A já si myslím, že to tak nějak asi bude... Já si myslím, že by to tak nějak mohlo být všechno, no. Spíš asi nějaké dotazy. My na tom jedeme v podstatě furt, začali jsme to dělat někdy kolem února, tu restovku, našli jsme tam strašně moc jako věcí, které byly potenciálně problém, hlavně teda jako dávejte si pozor na garbage collector nebo obecně circular dependency, což je v podstatě, já jsem si tady udělal nějaký jednoduchý příkladek něčeho, s čím si prostě to PHP samo neporadí. A to je, když máte klasu A, klasu B, v konstruktoru máte to Ačko a dáváte tam dovnitř Bčko, ještě to je asi moc malé, že? Dáváte dovnitř Bčko, čímž vytvoříte závislost a tady vevnitř, v tom Ačku, do toho hodíte to Bčko a tam si ho uložíte taky. Takže vlastně oba dva mají na sebe referenci. To je něco, co garbage collector prostě nevyřeší, protože já mám vazbu na něho a on má vazbu na mě. A teďka koho můžu smazat dřív, vlastně vůbec nikoho, protože to nejde. Jo? Takže tohleto, když začnete v té aplikaci dělat, nebo obecně se to tam třeba začne stávat, typicky je to pro stromy, že máte nějaký strom a ten potomek má referenci na svého rodiče, ale ten rodič zároveň má seznam všech potomků. To máte prostě circular dependency a toho se už nezbavíte vůbec. Taky je potom otázka, do jaké míry to čistit, protože tady třeba v tom bridge to funguje tak, že úplně na konci po tom runu dochází k nějakému cleanu třeba, a to už jako záleží na vás, jak vy si to napíšete. Typicky je nutné pročistit buffer, protože to vám taky sežere jako paměť. Jelikož ten proces neumře, tak v bufferu vám klidně něco může vyset. A vůbec to nebude ani vadit tomu výpisu. Třeba z té restovky, když budete nějaký JSON generovat, tak on může být nějaký zapnutý, dejme tomu nějaký OB start, tam může být zaplý, ale vy si stejně zapnete nový, takže vlastně nějaký ten OB get vám vrátí ten váš JSON, ale buffer se stále někde plní, protože je ještě někde jinde, čili tady je třeba prostě si zjistit ten level, jestli tam ještě něco je a prostě to všechno zahodit. A teprve až teďka třeba spustit ten garbage collector, který je defaultně vypnutý, protože při tom bootstrapu je to tady, jo, při tom bootstrapu se vypíná. On je úplně, jako tady v tomto případě docela nesmyslný, protože po dobu toho requestu vůbec není třeba něco tam s ním řešit. A to už je taky na zvážení a trošku na dostudování, jak to tam vlastně implementované mají kluci. Ještě tu něco mám, možná ještě ten Nginx, jestli to někoho zajímá, samozřejmě by to šlo pouštět přes Apache, ale my jsme od něho upustili ještě v nějaké době, kdy byla nějaká 2.2, protože to proxyování WebSocketů na Apache prostě nebylo možné. A navíc je daleko pomalejší, to už je fakt, pokud máte klasickou PHP aplikaci, tak už je opravdu lepší pustit tu apku na PHP FPM, to všichni asi znáte. To je vlastně, v Linuxu to pustíte jako daemon, to PHP, a proxyujete přes FastCGI, přes ten Nginx. Je to daleko lepší než ten Apache, ale to je na vyzkoušení. Zase se to strašně moc zrychluje. A myslím, že i tady totiž PPM, jestli se na to někdo budete dívat, tak oni tady mají zajímavý graf, kdy to mají udělané na Laravelu. Když máte Nginx s tím FPMkem, tak bohužel už tady zmizel ten Apache. Koukám, oni tam měli i pro Apache teda srovnání.
Nicméně vychází z toho jasná čísla, že prostě na tom Reactu to je to zelené. Je to řádově strašně moc víc. Kolik se to dokáže zpracovat.